přežit západní hranici v malé pohraniční jednotce? Takhle pivo by bylo, co? Ještě buřty s cibulí. Jo, chlapče, zatím abys musel daleko, tady jsme až na konci světa. Není lehký úkol. Tak hostinskýho už máme, ale stejně z té zábavy asi bude pragma faulon. O čem to mluví? Mluvně. Já vám ještě ukážu, co je to služba. Na konci světa ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.